Milí spiritáci, máme tady pro vás Free Spirit Radio. Vzniklo proto, protože máme rádi lidi a jejich příběhy. A tak vám každý pátek v týdnu nabídneme možnost potkat se s těmi kind humans, které nás hodně, hodně moc fascinují. A první díl nebo epizoda nebo u náš úplně první podcast budeme věnovat rozhovoru s ajurvedickou doktorkou Martinou Ziskovou. Tak já bych začala. Já jsem vás dlouho neviděla, Marti. Okay. Když jsem vás oslovovala s tím, že bychom si mohli, že bych vás ráda vyzvala na to, abyste udělala přednášku, tak teď jsem se před chvilkou dozvěděla, že vlastně nic takového jsme nikdy nedělali a už vůbec ne nějakým online způsobem nebo jiným způsobem ne, že bychom se potkali na Novoměstské radnici, tak dneska jsem u vás. Hlavně ne jako dialog, takže to je premiéra. Tak zkusíme, jak na tom jsme s tím dialogem. Určitě dobře. Já, tematicky jsme se bavili, samozřejmě vždycky je to těžký nějak nazvat to, o čem se budeme bavit nebo kudy se budeme ubírat, a mně se moc líbilo to, že jste to zhrnula do duchovního nacházení, protože my jsme se spolu setkávali v tématech jako ajurveda, protože vás znám a respektuju dlouho jako tady ajurvedickou nejenom lékařku, ale já bych řekla klidně filozofku, někoho, kdo je učitel v tom pravém smyslu slova, a jste někdo, kdo nebere nikdy ty věci odděleně. Takže vy jste dělala na Prague Spirit Festivalu, je to už spoustu let, teď to nespočítám, přednášku o józe jako o sestře ajurvedy. Mm-hmm. To bylo mm-hmm. zajímavé, vznikla tam taková jogová pyramida potřeb. Mm-hmm. A brala se to přes čakry a proto to téma duchovní nacházení, cesta ved, je něco asi kam, kde jsme se měli teda dneska potkat. Takže kdo ví, uvidíme. A víte, my všichni víme, co je to duchovní hledání, a my všichni hledáme a jsme na cestě toho hledání. Ale já jako člověk, který s postupem času a věku je méně a méně trpělivý, tak mám pocit, že vedle toho hledání je potřeba, aby bylo taky to nacházení. A aby to nebylo jenom hledání. A přijde mi, že ten současný stav, v kterém jsme a který, jak všichni máme pocit, už trvá opravdu hodně dlouho. Myslím, že jsme si loni v tomhle čase nemysleli, že za rok budeme nejenom v ty samé situaci, ale ještě v daleko horší. A bez jakýkoliv perspektivy, že existuje nějaká cesta z toho, tak to nacházení si myslím, že je ještě důležitější, než bylo předtím. Protože všichni potřebujeme mít nějakou orientační mapu, a jak se vysnat v situaci, a čím ta situace je složitější, tak o to víc potřebujeme se v ní orientovat. Někde je napsáno a řečeno, že každé utrpení se snáší daleko lépe, když dává člověku smysl. Nebo když, já bych spíš řekla, když člověk tomu utrpení ten smysl dá sám, nebo ho v něm najde. A to je součástí toho nacházení. Když bychom si vzali ten rok třeba, tak já si vzpomínám velmi dobře, že ta první vlna nebo fáze, můžeme ji říkat, byla taková optimistická v tom slova smyslu, že se člověk díval na to, co mu přinesla mimořádného, co předtím neměl. A to byl čas. Takže většina lidí začala chodit na procházky, trávit čas s rodinou, protože existovala ta omezení, která existovala. A snažila se a nacházela v tom i pozitivní aspekty a vážila si jich. No, pak jsme si všichni mysleli, že do podzimu celá situace bude vyřešena. Pak toho nebyla času s tou rodinou třeba už toho bylo hodně. Přesně tak. A pak zase, jakoby to světlo v tom tunelu byla vakcína. Takže všichni říkali, dobře, tohle se dá ještě nějak vydržet, pracuje se na nějakém řešení a pak to řešení přijde. A všichni víme, co se stalo po novém roce, a víme, že teď s jarem, což je opravdu taková obroda a začátek roku, a jsme v situaci, kdy opravdu ty vnější odpovědi nejsou žádné.
a nacházíme se cestou ještě víc a víc omezení. A je strašně zajímavý, že to vypadá, že jsme si mysleli, že mezi rouškou a vakcínou není žádná cesta. Ale když se podíváte do světa, třeba na Indii, která je nám všem a mému srdci jako velmi blízká, tak Indie velmi zajímavě, země, která má 1 bilion plus lidí a neuvěřitelný problémy a neuvěřitelnou populaci, ta tu situaci zvládla. A zvládla ji proto, protože nejenom dělala to, co děláme my, ale dělala toho strašně víc. Ona dělala hrozně moc věcí mezi tou rouškou a mezi tím árem, těma těžkýma případama, které skončily v nemocnici. Tady jsme v takové situaci, že čekáme tak jako, co se stane. Jestli se něco stane a pak čekáme zase, jak to dáme. A zatímco v Indii všichni logicky uvažují a říkají, tohle je otázka naší imunity. Takže pojďme pracovat na naší imunitě. A když onemocníme, tak pojďme ještě víc pracovat na imunitě, aby jsme se nedostali do těch pokročilých stádií. A tohle to je přístup, který jim přinesl tu situaci, ve které jsou. Plus samozřejmě další věci, ale myslím si, že když takováhle země, která je jako neskutečně v daleko chaotičtějším stavu, to dokáže zvládnout, tak kdybychom měli, já bych řekla, logičtější nebo přirozenější přístup k celé situaci, tak bychom, předpokládám, na tom byli nebo museli být líp. A to mě vrací ani ne k otázce jako celospolečenské nebo politické, ale k úrovni a otázce zdravého lidského rozumu a přirozeného přístupu. Protože to je asi něco, co potřebujeme najít. A když nemáme ty odpovědi vně, autoritativní, tak to je asi jediné místo, kde nějakou tu odpověď, co v dané situaci, jak se vůbec k ní postavit, protože asi ji sami nevyřešíme. Ale jak se k tomu, v čem jsme, jak se v tom orientovat, aby nám v tom bylo co nejlíp. Já v tom cítím takovou radost. Máte radost, že to v Indii zvládli a jako cítím z toho, že říkáte, že je to díky zdravému rozumu. Já mám radost kdekoliv na světě, když kdokoliv, kdekoliv, jakýmkoliv způsobem použije to a objeví to, co je přirozené. Protože to je cesta. Bez toho, abych tam vlastně dávala nějaký jiný obsah, ale my jsme zvyklí třeba, jsme se bavili i v minulosti, používat takový ty termíny toho vědomí a jedním tím slovem určitě byl záměr Sankalpa. Je to něco, bez toho, aby to bylo nějaký příliš ezoterický, ale vlastně záměr je asi něco jako zhmotnění vlastně myšlenky, pokud tomu věříme. Tak vnímáte to třeba to, že to ta Indie zvládla? Je to třeba nějaká síla záměru? Myslím si, že to je spíš otázka použití osobní moci. A osobní moc je všechno v životě, čím procházíme, každá situace je vlastně rekalkulace moci. A můžeme se na to podívat úplně jednoduše, kolik energie mi ta daná situace přinese, nebo kolik mě bude stát, nebo kolik mě vezme. A to je jakási jako neustále probíhající matematika. A ty přirozenější nebo souladnější přístupy vždycky znamenají, že přinášejí víc energie, než potřebovávají. A protože kdybychom se na to podívali z hlediska kvantové fyziky, tak tam dojde k synchronicitě nebo k souladu těch ksilokřivek, velmi jednoduše řečeno. A my tohle to všichni známe v našem životě, že když jsme nějak naladěni, když jsme naladěni třeba na pozitivní vlnu, tak se nám začnou kupit pozitivní věci, které bychom ani a zkušenosti, které bychom ani nečekali. Myslíte pozitivitu v tom starom, dobrom smysle slova? Myslím třeba úplně jednoduše, když jedete autem a chytnete zelenou vlnu, tak máte hladký průběh a průjezd a nemáte žádný překážky a žádný zdržení. A taky všichni víme, to asi známe všichni daleko líp, ten opačný případ, když jsme soustředěni na to, že se něco nedaří,
tak se to nedaření začne kupit. A zažíváme vlastně zvyšující se pocit toho, že všechno je proti nám. A je to od těch překonávání překážek, nicméně máme pocit, že jdeme proti proudu. A to proti proudu nás stojí hrozně moc sil. Takže to védské učení je neuvěřitelně praktický v tom, že říká, podle toho, jak se cítíš a jak se věci dějou, tak si můžeš odečíst, jestli jdeš po proudu nebo jestli jdeš proti proudu. A je výhodou každého člověka, aby byl co nejvíc po proudu. To je hezký, to je takový to jogový in the flow. Samozřejmě, asi bych řekla, že už se nic nového nevymyslí. A bylo to už ve Vedách. Bylo to už ve Vedách. Takže kdo byl první? Všechno bylo ve Vedách, ale to, že to tam bylo, ještě neznamená, a že to víme, a že tomu nějak, rozumíme, to ještě neznamená, že to žijeme. A mně přijde, že teď je ten čas, abychom si vyzkoušeli a udělali si zkušenost, jak víme, že věci fungují, to, jak známe z teorie, jak to ve skutečnosti funguje v praxi. Protože to je jediné, co se počítá. A teď vlastně je to určitý chaos, vlastně jsme ztratili spoustu jistot, nebo vlastně ani ty autority ve smyslu stát nám je vlastně nedává, protože nevíme, co bude zítra, kdy člověk může nastoupit do práce. Vlastně se zastavila spousta věcí a jak jste zmiňovala, tak přineslo to samozřejmě ty zastavení a to sebezpytování vlastně jak a najednou i zodpovědnost, jak ten čas člověk využije, když ho najednou má. Já jsem se chtěla zeptat, protože samozřejmě ve Vedách v józe ta teorie toho chaosu je tam samozřejmě silná, nebo to je to, z čeho nějakým způsobem pocházíme z té nevědomosti a směrujeme ideálně k té vědomosti, ale proč vlastně momentálně teda, když to vememe, že žijeme skutečně v chaosu, mě by zajímalo, pro koho je ten chaos dobrý? Já si myslím, že ten chaos je dobrý pro všechny, kdo se v něm zorientují. Protože v orientace v jakýkoliv situaci vám dává možnost, že se s ní dostanete ve stavu, který bude lepší než v tom stavu, v kterým jste do něj šla. A to je celý účel. Mm-hmm. Celý účel ve slova smyslu, když bychom, víte, ta otázka je, z jaký perspektivy se na to budeme dívat. Takže když se na to budeme dívat, řekněme, z perspektivy první čakry, tak budeme vidět jenom to fyzické, to hmotné, co se děje. A tady existuje nějaký neviditelný nepřítel a všechny nás kosí a my všichni musíme poslouchat a společně to nějak něco. Ale vlastně ve skutečnosti ten instinkt jediný, o který jsem tam jedná, je instinkt přežití. A to vychází z hlubokého strachu a z hluboké připoutanosti k životu. Když bychom se na to podívali z druhé čakry, tak to jsou takový trošku ty záblesky toho, co jsme zažili a to, že vidíme tam příležitosti. Já vím, jak jsem v té první vlně, já jsem se na ně tak jako svezla a měla jsem, já nevím, kolik jich bylo, 18 koronavirových darů. Jo. 18. 8 nebo 20, prostě něco, co mi opravdu jako to období přineslo. Ale to pominulo, protože se to všechno pořád mění. A ta třetí čakra nám dává tu osobní perspektivu. Takže to je ta otázka, kdy si člověk opravdu vhlédne do sebe a řekne si, nebo odpoví si na otázku, jaké výzvy, konfrontace, problémy osobně to ve mně přináší a jak já se k ním postavím. A zapomene vlastně na to, že se jedná o celospolečenskou záležitost, že ty autority a rozhodnutí jsou mu dány a dívá se na to ve smyslu já. A pak jsou samozřejmě ty vyšší perspektivy srdce a inspirace a vhledu, ale tam nejsme. A pokud tam nejsme, tak nemá smysl o nich hovořit, protože to je, jak si to představujeme, nebo jak bychom rádi, je to taková hodně jakoby zintelektualizovaná záležitost a to tady neplatí, to se tady vůbec nepočítá. Takže když bych se měla podívat na tu třetí úroveň, to je jakoby ta nejvyšší osobní, tak
Mně se třeba osobně stalo, že jsem šla dobrovolně na test a ten test se vrátil slabě pozitivní. Nikdo v životě neslyšel, co to znamená slabě pozitivní. Nicméně se vrátil slabě pozitivní. Takže já jsem spadla i hned do systému. A zažila jsem, co to znamená být součástí toho systému. Zažila jsem, jak různé složky v tom systému, každá říká úplně něco jinčího. A v podstatě, co jsem zažila, je více a více a více a více omezení. A první, co to ve mně vyvolalo, opět, to už bylo poprvé, bylo ten pocit omezení, který ale v sobě už znám a mám ze života v minulém režimu a vůbec celkově. A člověk se k němu vrátí asi docela lehce. Je to rychlý. No, ono se k němu vrací lehce. Já se k němu nechci vracet, ale nechce ono to. Je pořád ve mně a když ta vnější okolnost je vhodná, tak zákonem reciprocity odrazu, a což je jeden z vesmírných zákonů, to jako králíka vytáhne za uši ven a je s tím konfrontovaný, ať chce nebo nechce. Že ty triggery mají různé podoby. Jako můžeme předtím utíct a jako dívat se nekonečně na Netflix a já nevím co všechno, ale to neřeší tu pravou otázku. A to je, jak já jsem schopná se postavit tady k tomu pocitu hlubokého omezujícího nesvobodu přinášejícího faktoru. A já samozřejmě velmi dobře vím ze studií všech různých nauk, že pocit nesvobody můžu mít jedině, když já si ho nějak připustím a že ve své podstatě já jsem svobodná. Ale to není to pravý. To pravý je, že se tak opravdu cítím. Takže mě to přivedlo do bodu, kdy jsem si uvědomila, že tohle by mohla být jako dobrá příležitost si to nějak zásadněji v sobě porovnat, protože se to táhne jako červená nit a neustále se to opakuje. Ale tady na ty úrovni, ty třetí čakry, ta odpověď je individuální pro každého, jak si to udělá. A jediná cesta skrz je dovnitř. A teď paradoxně, protože nemůžeme nic a nikam, tak opravdu jediné, kam můžeme se vydat, na jakou cestu se můžeme vydat, a ta nemá hradice, ta nemá pasy, nemá žádný testy, je neuvěřitelně dobrodružná, barevná, můžeme po celém světě, ale můžeme i mimo svět do jiných světů, je ten náš vnitřní svět. Mission possible anytime. Krásně jste o tom mluvila a mě tam tak jako ťukalo, to vlastně, jak se má člověk orientovat. Vy už jste to vzpomínala vlastně i před chvilenkou a my máme to krásné slovo viveka, jako v jogové terminologii a vlastně mě to vždycky, jak jsem se učila ty mantry na začátku, tak jsem viděla skutečně ten meč toho rozsekávání, ty schopnosti rozlišovat a pro mě je to třeba, nebo já jsem si to vždycky překládala, že to je vlastně kritické myšlení. To slovo asi kritické, jak negativně nebo pozitivně, já už vlastně nevím, co, nebo asi chtěla bych vědět, co můžu říkat, ale myslím, že to budu říkat tak, jak to budu cítit, bez toho, že se to venku mění. Tak vlastně ta schopnost toho rozlišování je skutečně něco, což je ta mission possible, něco, k čemu musí každý přijít, protože v momentě, když budeme číst, to už jsme udělali, nebo a samozřejmě studujeme dál, ale vlastně tam potřebujeme ten moment toho, kdy tu informaci my si ověříme. A pokud tohle budeme brát, jak jste říkala, překážky a vlastně je to určitý test, tak vlastně můžeme to brát jako dar nebo jeden z darů si vlastně otestovat to, jak na tom ta moje praxe, ty viveky toho rozlišování je, protože člověk toho čte, poslouchá spoustu a já už bych se v tom asi nevyznala, takže jsem si musela najít nějakou svou cestu, abych vlastně, ano, třeba člověk, jako hodně lidí teď se o tom říká, že stoupla ty antidepresiva, takový to, co už tady vlastně bylo, ta osobní krize, to je něco, co bylo asi tady vždycky, jako od Adama a Evy měli taky svoji nějakou krizi, ale vlastně to, jak zvládnout na té svojí úrovni
to rozlišení, asi to, nechci říct ustát, ale být s tím, mít tu trpělivost a si to ověřovat. Myslím si, že ta krize tady byla vždycky, ale nikdy ne tak, jako je teď. Protože v minulosti, když se podíváme do historie lidstva, tak vždycky na začátku ty historie a po dlouhou dobu, říká se někdy do 15. století, vždycky to pevné místo, která byla jedna z těch souřadnic, co v tom psyché těch lidí určovala ten jejich prostor a strukturu, a v čemu budou věřit, jak věci fungujou, bylo místo božstva. Nějaký vyšší veličiny. A v tom 15. století, když přišel ten věk rozumu, ta revoluce, tak velmi zajímavě, když se podíváme na historii, která následovala potom, tak my se stáváme méně a méně rozumní a více jako neracionální, přestože ta naše racionálnost stoupá. Protože jsme od tady tu veličinu jsme úplně zapomněli. A my jsme se povýšili a povýšili jsme to naše logické myšlení mimo ten řád a přestali jsme se vnímat, jako že jsme součástí země, zeměkoule, přírody, nějakého širšího společenství mezi sebou. A nastalo to pojetí moci, když o ní mluvíme, omezený, protože ta mysl to přinesla, a to je, že moci je nedostatek a my o ní musíme bojovat. Zatímco moc ve skutečnosti, ta pravá moc, to je v nás, je to energie slunce, to je ta třetí čakra, tak to je neomezená moc, která nemá žádné podmínky a nemusíme o ní bojovat. Takže zase jsme u toho, že takže to je jedna z věcí, která se zmínila, a druhá, to už jste zmínila, v tom bodě jsme nikdy nebyli a mně přijde, že teď se to jakoby vyhrotilo do ty nejvyšší míry. A víte, u těch jako boláků a ran to bývá, když se ten hnis tam prostě nakupí a bolí to jako čert a ten zánět vrcholí, než to praskne a dojde k tomu klimaxu a k tomu uvolnění. A nebo přijde nějaká pomoc, někdo, kdo ví víc než my a pomůže nám to léčit. A to je, že jsme přišli o jistoty, jak jsme je znali. A taky jedna věc, která se naprosto mění, a ta je zásadní pro to, jak přemýšlíme po tisíce let, je faktor času. I čas se nesmírně zrelativizoval, protože dříve a to, co jsme neměli, je čas. Teď máme svým způsobem nekonečně mnoho času, ale nevíme, co s ním, na co ho použít. Protože my potřebujeme nějakou strukturu a nějakou perspektivu. A to my nemáme. Takže je to situace, která si myslím, že jako nikdo nemá odpověď a patent, jak z ní ven. A člověk ji hledá podle toho svýho naturelu. Ale ta vnitřní moc znamená důvěra ve své schopnosti, ale taky to znamená napojení a důvěra ve schopnosti vesmíru. A vždycky těch, jak jste správně řekla, těch duchovních nauk a názorů je víc a víc, ale ta praktická hodnota je, jakou roli ta víra má v životě člověka. A většinou bohužel vychází z oddělenosti, což není pravá víra, a vychází z nedostatku nebo z pocitu bezmocnosti, což taky není pravý koncept. Protože duchovnost vlastně znamená, že důvěřujeme, že to, co se děje, a ten širší univerzální inteligence nebo ten princip toho vědomí, to ví daleko lépe než ta moje omezená jednotka. A ví, co dělá, a my důvěřujeme, že to, co je v pořádku. Což by znamenalo, že my musíme důvěřovat, že ta situace, která nastala, v které jsme, přestože ji nerozumíme,
takže je v pořádku, že je součástí nějakého těžký procesu, což je velmi těžký, ale je to opravdový. Zase to znamená hledat v tom ty příležitosti, ale ne vymýšlet je, ale ty příležitosti, které přijdou z toho vhledu a ponoru a jsou v souladu s naším jádrem, s naším já, který je odrazem ty vesmírné inteligence. Vy jste vlastně řekla, že jsme teda nahradili ten vyšší princip nebo tu sílu, nebo je to vlastně něco, o čem se nechce mluvit, protože náboženství asi jsou out, nebo najednou vlastně je to něco, co je starýho a třeba nový paradigma bude hledat nějaký nový odpovědi nebo věk vodnáře, nebo jak se to vůbec... No víte, ono to není ani náboženství, ono to je, jak je strukturovaný vesmír a naše existence. Tohle to je fakt. A proč je tak těžký vlastně teda mluvit o duši? Proč je to takový pořád vlastně jako necool? Protože když jsme v perspektivě první čakry, tak existuje jenom to, co je doslovné a materiální a hmotné. A na duši si nemůžeme šáhnout. Takže tady je rozdíl mezi tou perspektivou, kterou vidíte těma fyzickýma očima, ty se obracejí směrem jenom navenek, a vidějí jenom to, co je zhmotněný v nějaký formě a tvaru. A my tomu ještě dáme jméno a rozeznáváme to. Takže když se objeví něco, co má tvar a formu, kterou neznáme, tak na to koukáme a nevíme, co to vlastně je, protože nejsme zvyklí. Versus perspektivu, kterou máme za očima, v tom třetím oku. To je úplně jiná perspektiva. Tomu se říká ezoterické, ale ezoterické je to, co není hmotné. To, co je, to, co existuje, ale nemá hmotnou formu. A pokud se budeme na věci dívat z té perspektivy první čakry, tak se nikdy nedomluvíme, protože tam je to jenom o dokazování toho, na co si můžeme šáhnout a co můžeme nějak proskoumávat na základě těch nejhrubších fyzikálních zákonů, zákonů gravitace. To je ta nejhrubší fyzická síla, která existuje, která funguje tady na ty úrovni. A to, co tyhle parametry nemá, tak budeme popírat, že existuje. Ale víte, já vždycky, když lékaři nebo vědci mají debatu se mnou, jak to, že jsem opustila moderní medicínu, mohla se dát na něco takového jako lidového, nevědeckého, jako je tehle směr. Tak tuhle vědeckou debatu často zakončím otázku, a většinou to jsou muži, a já jim řeknu, milujete svou ženu? A oni říkají, no jasně. Já říkám, no tak mi zvažte, dejte mi 2 kila ty lásky, jak ji milujete a dokažte mi to. Ukažte mi to jako substanci, když říkáte, tu jediný neexistuje. A na to samozřejmě nemají argument, takže tím obvykle naše rozprávka končí. Protože to ukazuje jenom, že z různých úrovní, kde jsme, vývoje našeho vědomí, budeme tu realitu vnímat a přistupovat k ní různě. A nedomluvíme se. Teď, jak jste to vlastně říkala, tak ano, tam v té první čakře bydlí ten strach a vlastně tím pádem i ten strach z toho, že to materiálno ztratíme, to je to, co se teď momentálně testuje a my jsme tu materii skutečně povýšili jako lidstvo nad to, co asi zřejmě jako vnímáme, jako že je něco, co je asi větší nebo to nehmatatelný, ale se nám to špatně... My jsme ji povýšili nad energii. Jo, což je velmi zajímavý, že Einstein se snažil jakoby tohle nějak prorazit a kvantová fyzika to razí, ale jako k nám do našich obvyklých běžných myšlení to nedorazilo. A to je úplně jednoduše, to znamená vnímat prostřednictvím smyslů a pocitů to, co je spojeno s těmi věcmi materiálními, kterými procházíme. Takže nejenom to jídlo, které jím, ale jak se u toho cítím. Nejenom ty myšlenky nebo ty fakta, které si povídáme, ale jak moje nitro, jak něco ve mně přes fyzické tělo, to jsou zcela hmatatelné a jasné vjemy, jak na to reaguje. A vážit si toho, považovat to za důležitý, porozumět tomu a naučit se s tím pracovat. Tohleto jsme mohli dělat posledních 100 let. A místo toho, co děláme, bojujeme proti tomu.
a budeme zbytečně trpět do té doby, než se otevřeme. To není víra nebo přesvědčení, to je fakt, to je skutečnost. Takže buď to budeme to, co je, popírat a budeme si ten život dělat těžší, budeme neustále věřit v to, že až něco nastane a až něco uděláme, teprve potom se můžeme cítit dobře. Když vlastně ve skutečnosti naše vibrace, to, jak se cítíme, protože všechno je vibrační realita, určuje to, co se bude v našem životě dít. A to víme na základě pozornosti, na základě intuice, synchronicity. Víme, že takovéhle věci existují. Máme dost důkazů, že vědomí, že naše myšlení není omezený na naši fyzickou existenci, že existuje vědomí, které není spojeno s fyzickým funkcí mozku a tak dál. Ale přesto to pořád popíráme. Se bojíme ty skutečnosti? Myslím si, víte, moje zkušenost je na individuální úrovni práce s lidma, že vždycky tu pravdu v sobě víme. To není problém, že bychom ji nevěděli. Ale co je pro nás těžký, kdybychom ji přijali, je ty změny, která přináší. To přináší zcela jiný fokus na věci a zcela jiný priority v životě. A já třeba musím za sebe říct, že tehle ten rok pro mě byl takovým zásadním v tom, že mě nejenom dal příležitost, ale přinutil mě opravdu k tomu, aby ta vnitřní realita a potřeby, které mi přináší, se staly víc a víc prioritou v mém životě. Což ale znamená, pokud to tak je, že až ta vnější omezení zmizí, že si to člověk potřebuje udržet. A je to ještě něco jinčího, než si na základě toho vybudovat celou svoji existenci. To znamená, že vnitřní potřeby určují to, čemu já budu dávat energii, a čemu se budu věnovat, co budou moje priority, čemu budu říkat ne, a jak si budu vybírat, jak jste mluvila o tom rozlišování, což je taková neuvěřitelně revoluční změna, na to my nejsme zvyklí. Tohle byla doména hippies lidí, tohle byla doména lidí, kteří žili nějak bohemsky, ale tohle je naše realita. Takže protože to je tak velká změna, tak není jednoduchý k tomu dospět. Nicméně, víte, je to jako dítě, který se rodí. A buď to zkusíme hledat cestu, aby to šlo hladce, anebo prostě se zapříčíme a budeme muset jako nás vytáhnout nějakým násilím, nebo u toho umřem a ten život jde dál. Nebo to bude císařským řezem, nějakým násilím, ale tohle je realita života, která se nedá zastavit. Tohle je evoluce, tohle je vývoj. A ať se nám to líbí nebo ne, upřímně řečeno, jako vesmír naštěstí nezávisí na našem názoru. Naštěstí. Naštěstí. Jenom tu mizérii si jakoby zvětšujeme a děláme si to těžšími, protože už je to těžký. Protože my jsme dvě perspektivy. My jsme ta nekonečná perspektiva a zároveň ta omezená lidská. A tyhle dvě perspektivy dá dohromady, to jako 3D a 5D nebo 7D. Tohle to streamlinovat jakoby do toho jednoduchého lineárního myšlení. To není jednoduchý. Jak jste o tom povídala, tak vlastně takže my se nebojíme a priori toho, že se bojíme, ale opět je to bojíme se toho, že opustíme nějaký komfort toho, co jsme zjistili, když už jsme si to rozlišili, k něčemu jsme dospěli a teď vlastně ta změna nám říká, že to, co jsme viděli jako před těma 5 minutama nebo 50 lety, je vlastně zase jinak a je to vlastně taková neustálá evoluce a je to procházení, jestli je to do kruhu, to já nevím úplně, ale někam to jako je a vypadá to, že to je důležitý vlastně asi nevím, jestli pro každého, ale pro každého hledače, aby si tím prošel. No, tu perspektivu, kterou jste teď popsala, tohle je velmi zajímavě perspektiva ega.
A já bych jenom chtěla říct, že v tom védském pojetí ego má jinou konotaci, než má v tom západním pojetí, ale i v józe. Je to organizační princip zcela jednoduše. Takže to není něco, co je nežádoucí a chceme se toho zbavit. A problém je, když ten organizační princip začne organizovat jiným než jemu přirozeným způsobem. Mm-hmm. Ve fyzickém těle to znamená, kdyby jaterní buňka si řekla, už mě nebaví být v játrech a půjdu si do mozku, a mozková buňka řekla, je, mě by zajímalo, jak je to v palci u nohy. Takže by nastal chaos, mimořád. Ale tohle je ta lidská omezená perspektiva a to je, proč se bráníme ty změně, je protože každá změna je výzva, protože nám mění jistoty. A ty jistoty pro tu lidskou omezenou perspektivu jsou důležitý. Ono, když logicky o nich přemýšlíme, tak žádný neexistuje. Mm. Ale my si je vytváříme, protože pro tuhle tu perspektivu jsou důležitý. A vedle toho, ta neomezená perspektiva, ta má taky výzvu v tom slova smyslu, že co je pro nás asi nejtěžší, je přijmout to, že jsme tak neuvěřitelně mocní a nadaní spolutvořitelé svého života a tím pádem života celkově. A že to, co máme v sobě, ta část ve Védách, nebo v józe se tomu říká Buddhy, to je ta naše inteligence, která ví, která je napojená, versus naše mysl, která je omezená, tak ta je schopná, když v tom vývoji dojde podle toho, do jakého patra 3., 4., 5., 6., a ve 3. to začíná, tak řekněme 6., tak má tu neomezenou perspektivu. A to představuje tak neuvěřitelnou moc, že tuhle moc přijmout a žít na realizovat ji ve svém životě je ve srovnání s tou neuvěřitelně omezenou perspektivou neuvěřitelná pecka. A je to jako, je to pořád ten samý pohled, ta samá realita, ale je to jako, když se na něco díváme očima, když se na něco díváme mikroskopem a když se na něco díváme teleskopem. Pořád se díváme na to samý. Akorát víme, že ty obrázky budou vypadat neuvěřitelně rozdílně. Krásná perspektiva. Máme krásnou perspektivu. Můžeme blízko i daleko. A vy jste řekla, víte, nejsou to jenom hledači. Každý jsme na nějakém stupni vývoje. Každý máme tu startovací čáru trošku někde jinde, protože existuje ta kontinuita těch nějakých cyklů nebo i cyklu času. A tady ani nejde o to, kdo kde je, protože to vede k porovnávání a porovnání nic dobrýho nepřináší. Obvykle je vždycky někdo lepší a někdo horší. Tak jako člověk to má tu sladko-kyselou výhru. To bittersweet. Jako. Takže to není žádná definitivní odpověď. Ale důležitý je, aby tam, kde ten člověk sám je, aby si položil otázku, žiju na maximum v souladu s maximem mého pochopení, co je ta pravda pro mě, o čem ten život je. A to je věc, která většině lidí, 95% lidí přinese nějakou odpověď, kde je možnost posunu a kde je možnost růstu. A na to je potřeba se soustředit, protože to člověka přinese do dalšího bodu a ten bod je zas ten výchozí bod toho, co je potom dál. Jste hezky řekla tu bittersweet. Ono pak taky, když někdo je ten vítěz, tak se říká lonely at the top. Tohle je, lonely at the top je jedna z charakteristik třetí čakry, protože to je královská energie. A jak víme, těch králů moc není a jak slyšíme v poslední době, tak to nemají tak jednoduchý. A protože ani královna. Ani královna, protože tam se různí perspektivy, že? I tam se jako různí to pojetí. Ta její odpověď velmi, velmi moudře, diplomaticky, šalamounsky byla, že některé události si pamatujeme možná různě. Máme ale tohle je typický. Tohle jsme zažili všichni v rodině. Určitě si všichni vzpomínáme, když jsme byli děti nebo i jako dospělí. Když si pamatujeme na nějakou okolnost a řekli jsme, takhle to bylo a všichni nám ostatní říkali, si vymýšlíš, ty to bylo úplně jinak.
Jinými slovy, my vnímáme to, co se děje a tu realitu různým způsobem, ale naším úkolem je, aby jsme si našli tu perspektivu nejenom, která nám vyhovuje, ale která představuje tu nejvyšší úroveň pravdy, jakou jsme schopni držet, realizovat a žít, aplikovat ve svém životě. A v tom případě to by byl ten koncept té trvalé udržitelnosti, která ten koncept mě moc zajímá, protože nějak, když nad tím přemýšlím, tak máme udržitelnou módu, máme udržitelný, nevím co, bydlení, ale vlastně opět se vracíme k tomu, že to všechno je materiální. Udržitelnou módu třeba šije někdo v nějakém sweatshopu, ani jako člověk o tom vlastně neví. Neví o ničem dopodrobna nic a vypadá to, že to je mnohem těžší se dovědět ty jednotlivosti a vlastně vědět tu celou pravdu. Takže to, co popisujete vy opět, je to, že venku se to nedozvím, musím někam dovnitř. Bude to asi i bolet, protože proč by to nebolelo? A zároveň... No, vždycky to bolí, protože ve většině případů my jsme moc nenavštěvovali to nitro. Tak to je jako, když přijdete do místnosti, nebo na půdu, nebo do sklepa, kde jste dlouho nebyli, je tam prach, je tam špína, něco tam zetlelo, plno věcí se tam nahromadilo. 100 let spala ta růženka. Já tomu říkám vnitřní humus. A je to taková oblast, kterou se člověk musí proprat a prokousat, ale to, co mu pomáhá, je, že se rozhodl sám, že v tom vidí smysl a že mu to něco přináší. A další věc je, že už je za tím bodem, kdy hodnotí věci na dobré a špatné. Protože pokud hodnotí věci na dobré a špatné a vychází z toho, že je špatný a dělá všechno tohle proto, aby byl lepší, to je zase ego princip, ne, na tom nesprávném místě, tak nemůže mít nikdy tu pravdivou sebereflexi a ten pravdivý pohled. A toho vždycky bude brzdit. Takže to vyžaduje velký stupeň a sebepřijetí, sebepodpory, sebelásky, což zase, jako myslím si, že teď tyhle koncepty mají absolutní boom, ale jedno je někomu říct, jak to má dělat a druhý je, že to opravdu dělá. A to, že to opravdu dělá, funguje jedině tehdy, když se tak opravdu cítí. A to je cesta zase hledání a objevování každého toho člověka. A tohle je trvale udržitelné, ale je potřeba si uvědomit, že neustále se proměňující. Neustále se proměňující. Ta představa, že něco dosáhneme a tak to zůstane, si myslím, že všichni už víme, že to tak není, ale je to strašně těžký pro nás přijmout, protože takhle jsme fungovali doposud. To fluidy, to druhý čakry. Ano, přesně tak, přesně tak. Koncept, který mě tady samozřejmě napadá, je to, že čeho je ten nedostatek, a je to samozřejmě taky populárně pokora. Vlastně ten princip toho, opět mluví se o tom mnoho, ale mě by asi zajímalo, jak vy si představujete nebo jak cítíte tu opravdovou pokoru. Opravdová pokora nebo pokora, ta pravá, automaticky pro mě vyplývá z toho, že si uvědomuji, kdo jsem a moje místo v tom společenství života. Takže když si uvědomím a opravdu se tak cítím, že já jsem odrazem, já jsem takový malilinký bůh ve své podstatě. To je to jádro, to je ta podstata každého z nás. A opravdu to je ta pravda, která vibruje v každý buňce, tak to mi dává neuvěřitelný křídla, tenhle ten pocit. To je opravdu empowering. Jo? To člověku dává neuvěřitelně jiný náhled. Ale zároveň, když si uvědomí, že já jsem jeden, když jsem jakoby, bych měla být ta malinká soška, tak těch sošek je 8 bilionů. To je fakt hodně velký trh. Bleší trh, nebo vietnamský trh, nebo nějaký farmářský trh, to je hodně. Hodně duchovní literatury pro každého, ano, boha. Ano.
A že tohle je, jsme jenom jakoby ty zhmotněné určitý formy a vedle toho jsou ještě nezhmotněné daleko větší formy a veličiny. A že ten život, že já něco vím, ale ten život ví daleko víc a ví všechno, když na to přijde. Z toho automaticky přichází nejenom to já nevím, jak bych to popsala. Na to snad v češtině ani není slovo. Vytržení nebo ono se tomu říká posvátná bázeň, ale v tom správném slova smyslu. Mm-hmm. Jako když jste byli malí a těšili jste se na Ježíška, ale zároveň trošku jste z něj měli strach, protože to bylo něco velkého a neznámého. Tak úplně stejně tak. A tohle to je velký. Teda. Tak krásná kvalita, co jste teď popsala, Ježíšek. A z toho, taky nepřinese něco. Z toho stále přináší. A z toho automaticky vychází ta pokora, protože člověk si uvědomuje tu velikost, malost, ten paradox, ale zároveň si uvědomuje tu možnost, tu úžas, úžasnost je to slovo, co jsem hledala. Tu úžasnost být součástí toho, objevovat to a mít tu příležitost a nekonečně si rozšiřovat svůj život různýma zkušenostma, který jsme věřili a věříme, že jsou radostný v zásadě. A že zvyšují to, ten úžas o tom, o čem ten život je, to je taková síla, která člověka srazí na kolena, ale ne ze strachu, ale z ty velikosti. To je ohromující. Já asi bych se ptala, ale teď jsme k něčemu dospěli a přijde mi, že to je úplně zase ten začátek, že duchovně nacházíme a vracíme se na ten začátek, ten návrat, který k úžasnosti. A jak jsem vás dlouho neviděla a neslyšela, tak mě hodně podivuje, že používá takový jiný slova. Byla mm-hmm. jsem zvyklá na tu jogu a to zapřážení mm-hmm. a takový, bylo to takový těžší všecko. Mm-hmm. A najednou jsem se koukla i na ty vaše webové stránky hodně, najednou tam vidím slova jako láska, mm-hmm. světlo a teď mm-hmm. jsme v úžasnosti. Mm-hmm. Tak já děkuju, že jsem mohla potkat úžasnou ženu, učitelku a že si zase brzy úžasně popovídáme. Já děkuju moc za to, že se ptáte a nasloucháte. To je vzácný. Děkuji moc.